Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska se hrajeme na Max Tieru, bravko. Takže tady můžete jako vidět, tak tady mám Max Tier na Genshin, takže si na něm to jdu, takže tu hra nevezmu tuhle čestku. Pak jdem sem, tady půjdeme dolů na další čestku, to je v pohodě, jako 2-3 powery ze startu, to je docela dobrý, jako hodilo by se víc, ale jako v pohodě docela, víš co. Takže tady máme 4. power, tady nějaká typka jako s powerem dalším, takže se ho vezmeme. Dám tady spray, kámo, srdíčko, nikdo nechce dát. Thank you, bro, ty jsi nejlepší, kámo, ty jsi prostě, kámo, nejlepší, bro. OK, takže skáču. Tady za týpkem, kámo, který má 6 powerů, OK, ale dobrý, nice. No, jsem dead, no. Jsem špatný. Takže tak, tady týpek umírá. Jako GG, no. Takže teďka kámo se spavnu zase. OK. Takže kámo tam zase mám skočit, já nevím, tak, boom. A kde by bylo ve špatné situaci, tak jsem taky ve špatné situaci, tak taky umřu. Kámo, OK. Borec dát. Dobrý, no, takže 3 týmy. Borec je mrtvej, takže je dobrý, že jo. Pohodka, jak se říká, víš co, takže tam jdu za ním tady za týpkem. Tady kam umřu za chvilku. Ty vole, ne. Mám kámo skoro ulti, no tak jestli to kámo zachrání ještě něco. Počkej. Kámo, oni jdou po tom týmu naštěstí, oni nás nechávají úplně bejt, kámo. Kokos. Hodně dobrý. Tak nás nechávají bejt. Jako fajtí se tam dobrý. Fajtíní nejlepší. Úplně obklíčený jsou, ale dokážou to, no. Jsem si mohl myslet, kámo, že to dokážou, no. Takže lidi, OK. Docela dobrý na tuhle mapu. OK, tak. Když tak se na tohle video dodívejte a dejte mi prosím odběr, chci dát 300 odběratelů. Prosím, 300 odběratelů. Jo, zdrhnul jsem, no dobrý. OK, tak pohoda. Tak mám tady ten kámo, ten shoot je nejlepší na Genshin prostě. To je kámo úplně nejlepší. To myslím blokuje 90% damage, to je prostě kámo mega dobrý. Dobili jsme dalšího týpka, má 6 powerů úplně v pohodě. Na pochodku, víš co? Jak se říká na pohodku. Takže tak, tady kámo ten týpek dead. Pojď! On zmatkoval mega, kámo, to nemohl dát. Zmatkoval týpek, mega, zmatkoval. A ten týpek taky, kámo, pojď. Mají jeden, kámo, skoč po něm. No vlastně on má, kámo, tu hypercharge, no. To je blbý. To je dobrý. Škát. Tady, jo, tady týpek. Prostě jsem měl dát ultinu. Kámo, pojď. Pojď, dělej, kámo. Máš hypercharge, pojď, kámo. Dobrý. Pohoda. Tady skočím do tohohle. Nic jsem netrefil, prostě jsem za Genshin mega špatný. Napište do komentářů, že jsem mega bad, protože jsem špatný za něj. Fakt jsem za něj špatný, kámo. Pojď z tohle vyhrám. No dobrý, tak ten byl taky dost špatný. Tuška, díkyské. Takže dobrý. Tak lidi, já myslím teda, že bychom tohle mohli ukončit. Já tady otevřu 1000